jako nebylo to špatný, bojovali jsme plno kluků v únavě a těžkej, tady byl těžký program, pár z nás přiletělo a před pár dny, takže to nebylo lehký, myslím, že jsme tam do toho dali maximum, tam si musíme pohlídat ty koncovky, ať už druhá třetina nebo třetí třetina, tam jsme udělali nějaké menší chyby a samozřejmě se to blbě odrazilo a takže to 100% bude na videu a rozebereme si to no, a učíme se z toho. Na to, že jsme vlastně měli jeden trénink a já jsem měsíc a něco nehrál zápas, takže to samozřejmě je znát a takhle do toho skočit, do toho vlaku, ale i vlastně ta přesilovka byla bez tréninku, takže zase jsem rád, že jsme z toho dali ty dva góly, ještě si myslím, že jeden mohl být, i tři, jo, aby jsme na sebe nebyli moc jako hodný, ale zase si to rozeberem a 5-5 to bylo těžký, jako 5-5 to bylo, my jsou silový tým, byly tam nějaké šance, takže tady jako za mě to půjde jenom nahoru, já jsem jakoby v klidu, jo, prostě jasně potřebujeme body, ta situace je nějaká, po té skoro hotové sezóně ještě tam je nějakých zápasů takže to je, to mě mrzí, že jsme nesebrali body, ale no, tak samozřejmě chuť jsem měl obrovskou a jsem rád, že jsme něco vymysleli, jsme dali nějaký góly, i když ještě tam byly takové jedna, dvě šance, ale jinak jako pocitově šílený, samozřejmě nevím, na kolika procentech tohle to bylo, takže jsem rád, že jsem z toho vymáčil, co to šlo a teď se těším na to, jak to půjde postupně nahoru a dostanu do sebe tu zápasovou kondici, která prostě v těch tréninkách, to je hrozně složitý to natrénovat a myslím si, že právě v té první třetině tam byly jedny dvě šance, kdy jsem byl trošku takovej, že jsem nebyl připravený úplně, nebyl jsem v tom zápasovém rytmu a ten pocit z toho hokejku prostě nebyl takovej, takže to jsem trošku očekával, samozřejmě to mrzí, i v tom nájezdu trochu, tam jsem si to prostě blbě stáhnul, si myslím, že kdybych byl trošičku jako víc ready, tak ho dám dneska, ale takhle říkám, za mě jsem rád, že jsem si to odškrt a ještě plno zápasu a já myslím, že to bude dobrý.